Zásadní zlom v historii české medicíny. Lékařům v pražském IKEMu se podařilo provést první řetězovou transplantaci ledvin. Přímo před budovou IKEMu je s podrobnostmi připraven začátku. A kde ochranka prezidenta Václava Klause konkrétně chybovala, to nám teď připomíná. Vláda nepadla a daně porostou. Takový je hlavní výsledek dnešního dne v poslanecké sněmovně. Kvůli němu musela ODS vyměnit 3 poslance a zadělala si na další problémy. Nutných 101 hlasů pro vládu totiž získala za cenu podpory nového, nepravomocně odsouzeného poslance. Po napadení učitelky gymnázia v Rakovníku, kterou minulý týden bodl 14-letý student, se na základní škole v Krnově stal podobný incident. 14-letý žák tam zbil školníka a zranil ho na ruce. Spor mezi nimi vypukl kvůli kouření před školou a přezouvání.